Dámy a pánové, dovolte mi hlas přivítat toho stovida, dneska se společně podíváme opět na ten tank, a to Ebro 105. Už vlastně na kanále jsou teď aktuálně teď je teprve jenom jedno, ale dneska je pondělí, co to natáčím, a bude tam vlastně už dneska druhý s Ebrem. To vlastně jsem sem dal, protože já jsem tam ten tank markoval, už dopředu říkám, markování pro mě znamená to, že vlastně se dostanu třeba, že mám žádný mark a udělám prostě jeden, to je prostě pro mě markování. Udělat prostě z nuly tři marky, jakoby, tak jak by to mělo znamenat, tři marky jako markování, tak to prostě nejsem schopný zase tak udělat, zase tak dobrý hráč nejsem, abych prostě dokázal omarkovat prostě nějakou jakoukoliv desítku. Samozřejmě, kdybych se hodně snažil, tak asi bych to dal, ale jako nebylo by to vůbec nic lehkýho pro mě. No, nicméně, jak jsem teda říkal, já jsem teda ten tank markoval na první mark 65%, aktuálně tady jsem měl nějakých 64% a tohle s tou bitvou se to rozpůlo, protože jsem prostě furt byl mezi 64,89 jsem měl, pak jsem to pokazal na 63. A takhle jsem furt jezdil a říkal jsem si, prosím, chtěl bych nějakou open mapu, na který se to povede. Dalo mi to Prochorovku, říkám, dobrý, tak to je paráda, tak konečně zahraju. Nejeli na kopec, takže mi dostřelili z kopce. Jsem si říkal, je to velká bída, ale jednou se to musí rozlousknout. A tady se teda rozlousklo. Takže aktuálně se nacházíme na Studánkách, polské mapě. Já jsem teda v desítkovém matchmakingu, což jako ten tank leze jenom do desítek, v podstatě občas to hodí mezi osmičky. Jste vlastně maximálně 4 desítky může být, takže tak, takže mezi těma desítkama docela vládnete v těch osmičkách, myslím si, že je to hodně dobrý, v těch desítkách jste docela dobrý. Co, jak jsem už hodněkrát říkal, ten tank prostě má výhodu v tom, že prostě je rychlej, má v pohodě dohled, má v pohodě maskovačku, dělo, který dává za 400, což je super. A myslím si, že je to mnohem lepší než u té devítky, už jsem to ale popisal už v těch videích prvních, v tom prvním vlastně. Jsem rád, že teda za 400, protože i když prostě vedete na klus mapu, tak prostě můžete vyjedat za 360, za 390, zase zajet. Jo, a takhle udělat to třeba 3x, 4x a už najednou prostě máte nastříleno, kdežto kdybyste to udělali s tou devítkou, tak tam prostě dáte za 250 a můžete být rádi. No, já jsem teda udělal to, že jsem vlastně najel tady takhle. Bál jsem se jezdit normálně to přímo vzít třeba takhle, protože to je delší cesta, než kdybych to vzal tady takhle do toho důlku rovnou. Myslím si, že to zbytečně zjet takhle, může vás spotnout a rovnou střílet. Je lepší irma je tudy takhle sjet si do toho, kde vlastně spotnete ty heaviny, které pojedou semdle, a plus nějaký ty tanky, co jsou tady a tak dále, jako se mi to povedlo. Já jsem vlastně naspotal zhruba asi 5 tanků dohromady. Tady je teda účko, já jsem se obal, že mě mohlo spotnout, což mě nespotlo, teda spotlo, pardon, spotlo. Což jsem právě očekával, že mě docela koukal. Skočil mi tady teda spot do účka, nějakých malých a plus rána dopadá Mky, což je takže super. Co ještě nutno říci, tak je dost důležitý, že když sem jedete, je dobrý třeba použít ten to křoví, jo, když vlastně máte nějaký tank, který má dobrý maskování, třeba nebo i celkově nějakým lightem, a žádný enemy lightu není, protože mají vlastně Ebra, vždycky jde proti vám Ebr, jo, mám Ebra, vždycky proti mě Ebr, takže to je vlastně váš asi jako první nepřítel, pokud přežijete potom. A vlastně důležitý potom je to, že vlastně, aby ty vaše tanky jeli sem. Protože pokud ty vaše tanky, jo, tady ty vlastně nepojedou, tady ty vás nepůjdou, jo, musíte se dát pozor, když jste třeba potom tady, tak na vás můžou střílet, nebo když jste potom tady, tak můžou střílet oni zase odsaď tady, takže na to si musíte dát pozor, ten mate je docela dost nebezpečný, plus artiny a tak dále, takže si musíte furt hejbat. Nicméně tady to nepušnou, protože by prostě dostali podržce tady od těch tereček a tanků prostě, co jsou tady. Takže vlastně největší problém je to, aby to nepušli dolů, protože pokud to pušnou dolů a vaše tanky tam nesjedou, tak oni si v klidu najdou takhle semdle, tady takhle do toho z toho záhybu nebo semdle a rozstřílí vás. Nemáte šanci, když jste chtěli utéct, prostě jste insta nasvícený od nich, plus tanky, které jsou většinou tady, plus nějaký TTR a tak dále tady. Takže prostě dost těžko byste utíkali. Takže musíte mít štěstí, abyste prostě tady tu pozici mohli využívat. Což se právě dělo a já jsem se hodně právě bál. Naštěstí jsem jela 79 Rko a objekt 279R a proč je to? Jo, já jsem měl právě jenom to proč je to z začátku, já jsem se docela obával. Tady vidím Padebengo, jak tam jede docela jako pušuje, což jako značí to, že tam asi bude mít nějaký support za sebou, plus prasátko.
Já jsem teda tady takhle si najel, tady se takhle najíždím a čekám, jestli on to nakonec pušne, nakonec on to nevěl, nebo vlastně, pardon, věl. Dal jsem mu teda ránu, spotl jsem se, mě to ani nějak moc netrápí, důležitě, jak říkám, jezdit, mají artiny. Jo, a tady právě je, už je ten support, o kterým jsem mluvil, protože opravdu to parebečko tam fakt jako najelo hodně, pravděpodobně chtělo naspotit ty tanky, aby dostal spot damage, nicméně, vždycky, když to takhle pušou agresivně, tak tam pravděpodobně budou mít nějaký dostatečný support, který mu to umožňuje. Tady Super Conqueror dostal jako docela od našeho týmu, tady odsaď, docela dostal podržce, což samozřejmě se hodí. No a já se teda tady čekám, ten prostě si ani nezahrál, prostě dostal skoro za full. No, já se teda tady takhle čekám, jestli tam něco budu moct střílet, protože jako co bych tady dělal, jo? Tady bych mohl stát v křoví, spotit tohle, jestli tady náhodou něco nepojede, zbytečný. To je mnohem větší zisk z toho budu, když budu tady. Já teda nicméně tady jsem, ale takhle, a vidím, že 70, tady se domluváme ze 79 erky, my si teda nakonec pojedeme, 279 erky. A píšu, že jako jo, tak jedem, ale já jako první nepojedu, musíš jet první ty. No a on se po chvilce nakonec teda rozjede a já teda mu samozřejmě pomůžu. Já si teda nabijím radši hity. Jo, tady je potom nebezpečný to, pokud byste třeba vyjeli až někam více, nebo i třeba takhle, nebo si trošičku takhle vyjeli, tak vás můžou střílet tady z té strany, to znamená i tady odsaď, když budete tady, tak vás můžou střílet odsaď. Ten mit je dost nebezpečný, je to fakt dost nebezpečný a dávajte se na to pozor. Jo, může to být dobrá bitva, ale taky může být špatná. Tak vidíte, že už ta 79 Rko se teda rozjelo, píše, že mám mu jet pomoc, tady teda dostalo jako mega fokus, jako naše Artina, takhle ten tým jako fakt jako fokusoval. No a tady jsem si rychle šel pro damage, protože říkám, já jsem mu to omylem, já ho tam o trošičku, jak jsem mu to prostě vyžral. Tady dostane fokusy od ten enemy art. Nicméně já jsem ten tank měl na 64%, už jsem to chtěl udělat, ono zase to není úplně jednoduchý, oni po mně chtěli asi 2500 kombinace, což jako není problém, když je takováhle mapa, prochorovka a takhle, ale pokud tam prostě hodí Himmelsdorf, tak 2500 pro vás může být dostatečně problém, což jako není zas tak málo a navíc 2500, aby se vám to nehlo, to znamená, že aby se vám to třeba vhlo o 0,5%, tak musíte prostě nastřelit 3600, což prostě s tímhle svým tankem proti metkám, kde prostě na vás najde nějaký projeto, který vás rozšlehá na zásobník, tak to není úplně jednoduchý. Já jsem teda takhle jezdil, říkal jsem si, že asi něco naspotíme nebo uvidíme, tady to docela pušovali, no a tady to projeto pušlo, jak si říkám, no tak jedu, 79 Rko jede za ním. No, říkám si, tak to teda pušnu, hodil jsem si tam teda rychlejší mod a vjel jsem. Tady jsem teda čekal, že tady někdo bude schovaný, ještě to projeto s E50M-kou, ale spotl se tady 268 se tady spotla vzadu, jak ujíždí. Nebo za kuličku se spotne, jo, tak teďkon. Tak já jsem si říkal, teďkon jsem takhle viděl, tak jsem se trošku vrátil, právě vidím, že jde pryč. Spot damage moje a teď to právě bude začínat. Dal jsem ránu, spot damage tam do něj padla, plus ještě svítí, takže já prostě se najdu vždycky, jako snažím se najít tak, abych na něj pořádně viděl. Tady přijde docela lucky rány, nebo za chvilku přijde lucky rána, kde potom je budu trefovat. Dostal jsem 953 spot, pravděpodobně asi prase střílelo. Ránu do 268, plus se spotlo, fávo říkám. No, tak to je paráda. Jako jestli mě netrefí, což jako by měl dost těžko, tak by to měl v pohodě. Už teď jsem si říkal, hele, mám tam nějakých 3200 poškození. No, 3100 pade, říkám, je to v pohodě, jo. Teď to tam skočil, říkám, jo. Hele, teď to je v pohodě, vypadá to zajímavě, tady by to mohlo být. Jo, už jsem si říkal, teď už to musí být. Jo, naspotil jsem fávo, plus se spotlo, protože říkám, tak teď to je, vole, ať chcípnu, nechcípnu. Tady teda přišly šťastný rány docela z toho auta imóda, říkám, jo, dobrý, mám to. Jo, v tu chvíli šel jsem o nějaký necelý procento, to znamená, že nějaký 4500 poškození, což vlastně už... v podstatě jakoby, jako mám, plus tady jsou ještě další tanky, takže říkám, prostě je to v pohodě. Tady mě teda hitlo teda jedno projeto, zase další rána Lucky, která do něj prošla, no a tady jsem teda najel trošku víc agresivně, než abych to projeto naspotil, můj tým byl připravený střílet, no a tady jsem teda spotnul to projeto. Bohužel, co se mi hodně stává u projeta, tak vlastně on ten horní plát oddingává, nebo dinga, takže tam je docela jako v tom problém, takže na tom se dávejte pozor, nicméně zase spot damage moje lítá tady, E5M-ka mě trefila, opravím se a jezdím si v klidu dál. Tady jsem se trošku stáhnul, tamhle teda spotlí to projeto, nevím, jestli bylo ode mě, asi pravděpodobně ne, tak jsem teda nakonec naštěstí dopnul, no a tady takhle jezdí teda ten Eber, jestli se nepletu, tak myslím, že mu ránu nedá, myslím, že odjede pryč. A dostanu za ně spot. Nicméně už teď koncem říkal, jo, je to safe, ale ještě jsem si říkal, ty vole, že bych to vytřískal víc, proč samozřejmě ne.
No tak se teda tady jezdím, spotl jsem Artinku, zamířím se, dám jí tam ránu, spot damage do dělávka, další Artina. Tady je problém v tom, že teď se mi vlastně stalo, já jsem se ho lekl. A tady se stane to, že já takhle do ní trošku nabourám, jo. Jenom ten trošek, jo, bohužel už jsem tady umřel, nicméně tady vidíte, že prostě ještě ta spot damage tady prostě nalítává, kde prostě tady ještě do nich střílej, damage tu padaj, všechno, ještě ebr, jo, a nakonec jsem z toho teda vytřískal. Vlastně teďkon to nepíše tady, ale něco přes 7000. Myslím, že 7200 nebo takhle, opět zase screeny nemám. Nicméně, takhle teda jsem dokončil vlastně svůj první mark, bohužel, jak říkám, screeny nemám. Bylo tam vlastně ještě víc tý spot damage, bylo tam nějakých 5000, takže 7200, 7300 kombinace, což vlastně v marcích, to znamenalo to, že se mi to posune zhruba o nějaký 2%, což se taky nějak splnilo, celý 2%, 66% jsem tam teda měl. No nic, to bude teda ode mě všechno, doufám, že se vám ta bitva líbila, už vám s tím dám asi pokoj, pokud by byla opravdu nějaká hodně dobrá bitva, tak samozřejmě dám vědět, ale už jsem tam pokoj. Ta bitva byla taková, že byla taková stejně jako podobně dobrá jako ta druhá, samozřejmě tam ta první ta byla nejlepší 10 000, nicméně chtěl jsem mi ukázat, že to byl takový, byl jsem z toho strašně rád, protože už jsem konečně dodělal ten mark, takový sraní po 0,25% a najednou prostě o 2% nahoru. No nic ale, děkuju moc krát za to, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like po případě odběr, nicméně platí teď v plánu, jak jsem říkal, každý týden jedno video, mám už připravený asi 3 videa, takže opravdu vystačí to na dlouho, nicméně pokud jste to dodělá až semhle, tak vám dám ještě jedno oznámení, že vlastně ty videa budou vycházet po každý v pondělí, nevím v kolik hodin, třeba v 6 hodin, je to úplně jedno, zkrátka v pondělí, každý týden v pondělí vyjde jedno video, plus budou nějaký ty streamy, které budou náhodně, plus ve čtvrtek. Tak jo, hele, mějte se krásně, díky, že jste se dívali a čau.